Ahoj, já jsem Xero a je mi velikánskou ctí, že vás můžu přivítat u prvního videa z test, server, z test serveru nového peče 5.0, který přijde na live server, co by nevidět. Jak jsem již sliboval v recenzi na VZ111.4, bude, bude, hned několik videí z peče 5.0, respektive z jeho test serveru. Jenom abych to upřesnil, je to test server, který není normálně přístupný lidem, takže se prosím neptejte v komentářích, kde jsem ho stáhnul, jestli mám heky a jestli se na ní můžete připojit. Nemůžete, mám ho, protože, protože jsem komunitní kontributor, dostal jsem speciální účet na tento test server, proto mám taky spoustu měn a všechny tanky v garáži. A právě v dnešním, nebo v tomto videu, bych se chtěl věnovat nové mapě, která právě přijde s největší pravděpodobností. Samozřejmě, je to test server, a všechno se může změnit. A s největší pravděpodobností vyjde nová mapa s názvem Alpenstadt, v překladu Al alpské město. Uh, já vezmu, já vezmu uh, leoparda. Uh, založíme si výcvikovku. Nahodíme si mapu Alpenstadt a projedeme si a něco si k ní řekneme. Tato mapa, co jsem koukal, bude, bude, kombinovat naprosto unikátní vlastně kombinaci městského gameplaye, protože jak vidíme po levici, tak tamhle město. Připomíná mi to hodně Middleburg. A taky spoustu velikánský otevřený planiny na využívání Haldownu. Jeden z důvodů, proč jsem vzal Leoparda, je za A jeho maximálka a za B, právě abych mohl ukázat ten hold down. Prostě těch pozic, kde se tady dá využít deprese, je hrozně moc. A to je velikánský, to je velikánský plus pro tuhle mapu. Tak, jak vidíte, já jedu 65 a na té minimapce se pohybuju relativně pomalu. To znamená, že ta mapa je opravdu velikánská. Uh, já mám si tady kolečka, vidíme tady mosty. Vlastně tu mapu plus minus uprostřed rozděluje most, uh, pardon, rozděluje řeka. A uh, vlastně z té severní strany mapy uh, se dostáváte na tu jižní, právě přes tři mosty. Tady nějaká rampa, uh, tohle je buď krásný, spotící křoví nebo. Uh, Ideální pro TDčka, budete mít dostřel tamhle někam, kde budou nepřátelé přejíždět, třeba sem, takže to je určitě zajímavý. A pak je tady nějaká továrna, kde, což asi nebude nějak plně hlavní místo, kde se budou strhávat bitvy. Každopádně pomalu se dostáváme vlastně na tu druhou bázi. Teďka to obědu, zapnu se ještě engine boost, ať draním trošku rychleji. Tady je hrad. Ten hrad je pěkně udělaný. Vizuálně ta mapa je vážně, vypadá vážně krásně. Vidíte, že ta mapa je vlastně situovaná fakt mezi Alpama. Je to prostě vesnička v Alpách. je to moc hezký. domečky tu jsou pěkný, tady nějaká rozhledna. Fakt to vypadá moc, moc hezky a v Wargamingu se to určitě hodně povedlo. Tamhle je most v dáli, které Půl kilometr daleko tamhle most Zajímalo by mě jestli po tom mostu jezdí vlak třeba To kdyby jo, tak uh, opravdu by Wargaming měl ještě víc style, style pointu k této mapě, než má doteď Tak Jsme si teda projeli trošku tu mapu kolem A nyní se zaměříme trošku na, na uh, střední část té mapy Takže je tady několik nájezdů do toho města jsou tam teda tři mosty ze severní báze, jak jsem, nebo ze severní strany mapy, jak již jsem řekl. Pak je tady několik nájezdů rovněž z, vlastně z řeky, kde třeba, m, jaká hevina má, prostě tanky s dobrou depresí a dobrou věží. Tady třeba budou mít krásně takhle pozici na třeba dekepování, takže třeba petn, STBčko. Tady budou mít krásné pozičky. Potom, když se tady posuneme malinko dál, tak to, tohoto je prostě normální čistokrevní město. Jak jsem již na začátku přirovnal jsem to k Middleburgu. Prostě tady je nějaký kostel, kam se asi nedá vět nahoru tady. Ani asi vybustit se tam nepůjde, takže, takže tady je prostě kep u kostela, ale ten kep koukám, že je dosti otevřený. To znamená, že kepování na téhle mapě nebude určitě tak bezpečný, jako na Middleburgu, kde v podstatě, když kepujete, uh, tak musíte nebo nepřítom musí dojet přímo až k vám. Tady se není kde schovat, protože kdekoliv jste v tom kepu, tam na vás od někud můžou. Což je dobře. Kepy by neměly být nějakým způsobem neskutečně schráněné nebo, ne, ne, nebo něco podobného. Pořád jedním očkem pozoruju ten most a vlak tam zatím nejede. Takže tohle by byla ta městská část, e, tady teda jsou ty. Je další takový mostík, e, jestli jde vyjet na tu rampu odsud, nejde, nejde. To nejde. Tamhle je trošku, nejsou úplně nejlíp udělané textury, ale to musíme prominout. Přece ne to test servera, může, můžou, může, to Wargaming ještě upravit. Tady je další most, zajímá mě hloubka té vody. Ne, tank tu neutopíte a není to ani nějak hrozně hluboký, takže vás to ani brutálně nespomalí, což je určitě dobře. A jo, tady je další nájezd do, do toho města, nebo respektive, nebo takhle, když třeba spadnete z toho mostu, jo, to chci vám ukázat, že z těch mostů jde spadnout. Ne, ne, ne přesně z tohohle, ale tamhle je most a z tamto mostu jde spadnout do dolů. Takže když například spadnete z toho mostu dolů, nemusíte to celý nějak hloupě objíždět, jsou tady, tady takhle, jsou tu, jsou tu nájezdy, což je určitě dobře udělaný. A e, takže vám ukážu hnedka, kde si musíte dát pozor, e, to se mi hnedka povedlo, že jsem spadl tady, tady z mostu, tady jsem spadl s, s betčetem dolů, takže tady si musíte dávat, dávat pozor, tady jde normálně skákat dolů. Takže tak. E, takže to by byla nová mapa Alpenstadt. E, za mě určitě e, už nám ty Poslední mapa byla Perla dynastie, což je už určitě dobrýho čtvrt roku zpátky. Takže já jsem rád, že nám Wargaming přináší novou mapu a e, mapu, která kombinuje spoustu herních stylů, ať už například play. Právě s heavy tankama, například Maus, s budou se budou dát uplatnit ve městě. Ale tato mapa bude spíše pro e, střední a lehký tanky e, z toho důvodu, že je hodně otevřená. a Je tu hodně právě i tu spoustu otevřeného prostranství, například e, na hraní takových těch, třeba když zbydete sami proti třem nebo něco takového. A rovněž tato mapa bude docela slušná pro TD. Je tu spoustu různých camper postů, třeba tadyhle, kam si můžete se svým stíhačem tanků najet a mít nějaký nástroj, nebo zajímavý, nebo zajímavý možnosti střílení do nepřátel. Takže určitě mm, velmi, velmi zajímavá mapa za mě. Takže toto by teda bylo první video z Test serveru na peč 5.0. E, následující video vám neřeknu, jaký bude. E, pokud chcete vidět další video a ještě nemáte subscribe, tak nezapomeňte odebírat e, můj kanál, aby vám neunikla právě další videa z mé tvorby. Já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování. Doufám, že se vám tato mapa líbí ta, tak, jako mě. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.